Tady se rodí venčí přečísenci na dva a velká šance. Strnát se vybrusluje z rohu, bude střílet backendem, nepovedlo se mu. A je to gól! Je to gól, Kladno vede 1-0. Kde se vzal? Tu se vzal Tomáš Vildumec, který si našel volný. A to byla velká šance Ivana Rachunka. A Vampola napřehuje, ale ještě nahrává do křídla. Teď objíždí bránu jeden z kladenských hráčů. A byl to chyba předovské rozehrávce. Tady Adam Kubík dává na Kružíka a tyč. Adam Kubík dobře forčekuje a je tady break Tomáše Redlicha, který jede sám na brankáře. Ale tísně Klimeše nepřekonal. A to je velká šance, ale Ivan Rachunek nedokázal zakončit. A ještě Petr Vampola chce něco udělat a... Klasická chyba komentátora, který něco zakřikl. Petr Vampola mě potrestal. Nahrávka na Strnada a tyč! Hraje dobře svoji holí, ale... Po... Tak teď to byl kuriozní gól z nenápadné situace. To se mu povedlo vyhrát a tady je gól. Tady je gól na 4-0. Kapitán Jakub Strnad. Tak přece jen alespoň klasickou početí. Novotný pálel a Brizgala byl pozorný i teď a už na potřetí na střelu nestačil. Takže Přerov přece jen Brizgalu. A Přerovský tak pokračuje a teď Petr Hořava nezabránil druhé brance Přerova. Jiří Gojš měl více síly a právě Jiří Gojš nakonec snižuje na 3-4. A to byla krásná přihrávka, z níž nakonec Přerov nedokázal zakončit a teď Kladno dává na 5-3 do prázdné brány.